Když vezmeme dneska zaměstnance, že jo, tak většina lidí vnímají svoji práci jako břemeno, který musí přetrpět, snášet, nějak to přežít a potom budu žít ten svůj život. Odpoledne, těší se na víkend, já když mi vždycky chodí nějaký komunikuju se svýma kolegama, kteří jsou v zaměstnání, už aby byl pátek, že jo, takový ty věci, nebo ježíš, ono už zase bude neděle. A nebo koncentrujeme náš život, koncentrujeme na dovolenou. Jo. Ale jako skutečně, já jsem tam napsal to heslo, skutečně je to takový luxus v 21. století, aby zaměstnance bavila práce? Aby lidi rádi chodili do práce? To je fakt takový problém v tomhle takhle bohatém světě, aby jsme tohle ponížili nebo respektive vůbec eliminovali, že ty lidi nebaví práce? Není to cíl, není to vyšší smysl, aby ty lidi ta práce bavila a pracovali v prostředí, kde to vedení, ty CEOčka to akceptují, anebo respektují, anebo dokonce uznávají? To je fakt takovejhle problém. Že jo? Jak zase vrátím se k těm politikům. Že jo? Furt se říká, vytvoříme pracovní místa a tak dále. Že vytvoříme ty velikánské haly, vytvoříme ty montovny. Myslíme si, že těch 5000, možná i zahraničních těch pracovníků, že jsou tam šťastní? Že tam chodí do těch montoven šťastní? Kdyby to tak bylo, tak proč nám klesá všem volební účast? Ne výsledky. Proč klesá volební účast? Když teda produkujou pracovní místa, jak na běžícím pásu z těch velkých firem. Jo? Je to luxus?